Dobrý den, já budu mluvit o tom, nakolik se v českém veřejném politickém diskurzu vyskytuje téma nebo pojem třídy. A zajímá mě na tom především to, kde existují limity toho, nakolik je vlastně ještě mluvit o tady tom pojmu pro některé z nás přijatelné a co už naopak stojí za tady tím limitem. Budu rád, když se na ně přijete podívat.